Free Time Gamers. Víc než jen gaming. Čau všichni, tady Galkan ze studia Free Time Gamers, byli 3TG. A dneska se podíváme na jednu mobilní hru, kterou jsme tady taky nějakou tu dobu neměli. A dneska si zahrajeme hru, kterou jsem teďka nedávno objevil a strašně se mi líbí. Taková jednoduchá hříčka. Takhle to vypadá, nevím, jestli to moc budete vidět, potom budete mít normální pohled přímo z toho mobilu. Jmenuje se to Train Puzzle nebo Train Shunting Puzzle, tak nějak dám přesný název do napisu, do popisku. Někam vám to prostě napíšu, protože si za boha nemůžu vzpomenout, jak se to jmenuje přesně. Takže tak, a každopádně je to taková jednoduchá puzzle hra, taková hadanková hra, kdy vlastně si budeme hrát na jakéhosi strojvůdce, budeme jezdit vláčkama, budeme přesunovat vagóny. Strašně se mi to líbí a řekl jsem si, že si to dneska zahrajeme, protože to je taková jednoduchá, logická hra. Někdy dokáže být celkem složitá a myslím si, že to je rozhodně sranda. Takže se vrhneme do toho. Tak, jsem teda ve hře. Můžete teda, samozřejmě tady máme takové ty vláčky, které nám tady jezdí, kterými potom budeme jezdit my. Dáme si teda play, já tady mám jakousi kampaň, nevím, co se stane, až odehráju kampaň a odemknou se mi další věci. To ještě nevím, právě jsem tu hru moc ještě nehrál, právě jsem ji chtěl ukázat, dokud jsem ještě nejsem úplně daleko. Tak, v první řadě já vám ukážu, jak si můžete všimnout, tak už tady máme jakési levely, které jsem vlastně už odehrál. Já si teďka zahraju level 3, protože to je taková jednoduchá věc, jenom aby vám ukázal, jak to funguje. Tady máme naši mašinku, tady můžeme jezdit dopředu nebo dozadu. Tak je to úplně jednoduché. A kromě toho tady taky můžeme vlastně přepínat jakési ty výhybky, takže já můžu najet. Jedu dopředu. Projedu tady touto výhybkou a jak si můžete všimnout, tak tady v těchto těch místech máme vlastně dva jakési políčka. Jo, tady to modré, když tam najedu lokomotivou, tak je to ta lokomotiva. A tady to zelené, jak jste mohli odhadnout, je tady ten vagón. Takže já když teďka budu chtít jít zpátky, tak projedu na špatnou kolej, což rozhodně není, co to bych chtěl, takže se musím vrátit, přepnout si výhybku a jedeme si pro ten zelený vláček, ten se nám automaticky napojí a už jdeme vlastně s ním. Kdyby ho teďka chtěl odpojit, tak můžu na tady to kliknout. Nějakým záhadným způsobem, někdy to jde, někdy to nejde. Protože to teďka zrovna nejde, možná to je nějaký tutoriál vyleva, kde to prostě nejde. OK, dobré, jedeme dopředu, jedeme tady, zastavíme na správném místě. Na kompli, dostali jsme 3 hvězdičky, ačkoliv jsme měli příšerně moc pohybu, nevadí. Tak, zahrajeme si další level a teďka nevím, který to byl. Jdi někam. Jo, třeba tenhle ten. Tenhle ten už je trošku zajímavější, tady už musíme udělat jako logickou záležitost. Protože když teďka pojedeme rovně, přepneme si výhybku a pojedeme rovně, tak tady máme cíl a když se podíváme, tak ano, máme tam tu lokomotivu správně, ale nemáme tam správně ty dva vagóny, potřebujeme prohodit. Takže co jednoduše uděláme, naštěstí tady máme tady tu vedlejší kolej, takže já si to přepnu, to jsem nechtěl udělat, to je dopředu, tak couvnu, necháme tady ten zelený vagón a pojedeme zase dopředu. A teďka, abychom se je mohli vyměnit, tak samozřejmě musím přepnout výhybku, zajedu tady, pustím ten vagón, jestli mi to ta hra dovolí. No to někdy, ale teď když natočím, se mi to nechce to klikat. Tak klikneš na ten vagón, Galga, ne? Ale dokonce to dělá zvuky, to jsem ani nevěděl. To já nechci, ale já... No teď se mi to povedlo konečně, z nějakého důvodu to prostě nechtělo. Tak, zajedeme si zpátky pro tenhle, už máme napojený, tak a už když se podíváte, tak teďka ty dva už nám to veme. A musíme ještě zajít pro ten červený vagónek. Tak a hop, a máme to hotovo, krása, zase 3 hvězdičky. To jsou samozřejmě celkem jednoduché levely, potom tady jsou mnohem složitější a jeden takový ten složitější, který je tady 8, který se mi moc líbí. Tady máme totiž takovýhle krásný loop a jak se vidíte, tak máme tady hnědý vagónek a červený vagónek a my je musíme prakticky prohodit. Takže se o to jakýmkoliv způsobem pokusíme. Takže první logická věc, prostě se rozjedeme, vzaleme si jeden vagónek, druhý vagónek, tak a prostě jednoduše pojedeme tak dlouho do kolečka a to můžeme prohodit tak. Hodíme jeden, tak a tady hodíme druhý a teďka mám problém, protože já tu svoji mašinku musím dostat ještě tam, kde jsem začal a tak trochu nemůžu, protože bych tím pohnul jedním tím vagónu. To se mi nelíbí, takže dáme zpátky. Druhá logická myšlenka, co člověka může napadnout, kdy uděláme tohle, najedeme tady, vrátíme se a hezky si pro ten hnědý couvnem. Tak zkusíme to udělat teďka, s vámi co nám to udělá, tak tady ho pustíme, už ho nechci, tak jedeme dopředu. A jsme zase v té stejné situaci, jaké jsme byli předtím, takže to je úplně tak trošku na houby, takže to musíme restartovat. Já teď budu zásadně doufat, že si pamatuju, jak se to má dělat, protože už to možná nepamatuju. Tak, zajedeme si tady pro ten červený. Vím, že se musíme vrátit zpátky. Jestli se nepletu, tak teď si musíme přehodit tady tu výhybku. a zavést to na ten hnědý až sem. Tak, tady ho pustíme a necháme si ho zatím tady. Teďka ho nepotřebujeme. Teďka bych mohl ten červený tam prostě zavést, ale já se nepletu, tak si musím odpojit, vrátit se, přepnout si výhybku, udělat si tady takové kolečko, hezky to nacouvat k tomu červenému vagónku. Tak, tam jsme si napojili, přehodit si výhybku zase, nacouvat až sem a teďka konečně můžu je takhle, máme když to normální klasický vláček, tady pustím ten hnědý, pojedu si kousek dál, tady pustím červený a už si akorát tady hezky zacouváme ještě kousek. Dobře, teď jsem si napojil tenhle, to jsem úplně nechtěl. Tak, odpojíme, zacouváme. Krása. Tak tohle se to dělá. To mi strašně dlouho trvalo, než jsem na to přišel a strašně se mi to líbí, protože to je takové jednoduché. Člověk, který má prakticky jenom 3 pohyblivé elementy, ale musíte s tím něco vymyslet a to se mi strašně líbí. A taky je vtipné, že tohle je prakticky práce, kterou lidi prostě dělají. A já si tady z toho dělám takovouhle hru, je to absolutně úžasné. To je něco jako Papers Please, to je taky taková hra, kde prakticky si hrajete na to, že jste vlastně nějaký si úředník, celní úředník nebo něco takového a je to strašná zabava, ačkoliv to v reálu musí být strašná nuda. Takže tak. Tady tohle je 12 level, ten je taky celkem složitý, když se s vámi podíváme zpátky, já jsem na to neukázal, to je jediný, který zatím nemám na 3 hvězdičky a to je proto, že vyloženě nevím, jak ho na ty 3 hvězdičky udělat, protože já jsem tady přišel prakticky na jedinou řešení, jak tohoto udělat a nevím, jak to udělat na mým tahu teda. Každopádně, když se podíváme, tak my tady máme 2 vláčky tentokrát a můžeme si vlastně mezi ním přepnout, teďka jedu tady s tímhletím a můžu si přepnout tady ten druhý, ten modernější asi a taky s tím jezdit. Ale když se podíváme, co my vlastně tady musíme dosáhnout, tak musíme dostat tady tenhle ten vláček sem a musíme dostat tady tenhle ten vláček sem. No je fakt normálně troubí, to jsem si předtím nevšiml, já jsem to hrál totiž bez zvuku, protože mě ty zvuky nebaví, když hraju mobilní hry a tohle je absolutně krásné. No a prakticky jediný způsob, jak jsem přišel na to, jak vyřešit tenhle ten hádanku, je docela složitý. Musíme si nejdřív přepnout tady tenhle ten vláček s tím dřevem. Popojedeme nejdřív dopředu. Jo, tohle je strašně zajímavé, se strašně líbí, jak to je vymyšlet, protože musíme tady, jo, a tady ideálně by bylo, kdybychom teďka mohli do tohohle vláčku a prostě přejet na druhou stranu, že? Jenomže tady nemáme dost místa. No to je fikání udělat, teď se mi ty vláčky spojily, to jsem nechtěl. Tak, jo, tímhletím se tady hezky zacouváme. Necháme tady to dřevo. To je strašně cool tohleto, jo, dívejte se, musíme projet, musíme se vrátit sem, jo, a teďka si máme ten druhý vláček, přepneme si tady tu výhlubku a musíme si nabrat tady to dřevo, souvnout si zase zpátky, jo, a musím prakticky ty 2 vláčky teďka vyměnit, což udělám takto, tak, a teďka vlastně tímhletím můžu projet na druhou stranu, to jsem neudělal, protože jsem kurník. Já jsem zapomněl vždycky, já tady vždycky ty výhybky zapomínám přepínávat. Aha, tak, projet na druhou stranu. Teďka můžeme tenhle dostat sem, úplně na kraj, někam. A teďka konečně mu můžeme dát i to dřevo. To je strašně dobré, to se mi úplně krásně líbí, jak to prostě musíte takhle přepínat jeden druhý. A taky samozřejmě tím, že máte ty lokomotivy, tak nemůžete prostě tady jen tak nechat vagon a potom si s ním pohnout. Ne, vy potřebujete tu lokomotivu k tomu dovést. Což se mi úplně strašně líbí. Já, důvod, proč tuhletu hru jsem si vůbec stáhnul a jakože našel, je protože jsem viděl vlastně, no jo, dívejte se, jo, teď jsem měl 21 pohybu, takže samozřejmě mám jenom jednu hvězdičku, ale nejméně se mi to poradilo na 15 a taky to je jenom na jednu hvězdičku. Nevím, jak dostat ty 3, nevím, jestli to vůbec dá, a na tohle to není nějaká velká známá hra, takže fakt nevím, no. Ale každopádně, jak už jsem říkal, důvod, proč tuhletu hru vůbec jsem našel, je protože jsem viděl... Jestli znáte deskovou hru Jízdenky, prosím, já jsem teda nikdy nehrál, ale znám ji, tak k tomu byla prostě nějaká logická hra Jízdenky, prosím, výhybka, která byla prakticky na ten stejný způsob. A byla to desková hra, byl to takový velký kus plastu, mělo to u sebe 40 hádanek a stalo to 700. A mě se to strašně líbilo ten koncept, chtěl jsem si to koupit, ale jsem si říkal, to je tak strašně drahé. A co jsem slyšel od kamaráda, který to hrál, tak právě většina těch hádanek je strašně lehká, jako polovina těch hádanek je prakticky jenom tohleto, jo, že prostě přejďte na jedno místo a na druhé. A to se mi strašně líbilo, tak jsem říkal, to by bylo super, kdyby byla nějaká mobilní hra, která by byla zdarma a právě jsem si zagooglil a našel jsem si tuhletu hru, takže super. No a teďka se podíváme na nějaké ty složitější, něco, co jsem ještě právě nehrál, jo, dáme si třeba tu 15, to je poslední, který jsem hrál, teda chvilku trvá, ale je to celkem jednoduché, musíme tady dostat ty vláčky, ty vagonky. Ale samozřejmě tím, že ta moje mašinka je vepředu, tak kdybych se nabral třeba jenom tenhle ten, to jsem neudělal, to co jsem chtěl, nabral jenom tenhle ten, tak samozřejmě ho tam nemám jak dotlačit, že jo. Protože já ho tady musím vyloženě dotlačit, jo, protože teďka jsem tak víceméně v pasti. Jo, což se dá udělat krásným způsobem, já si to restartuju, protože se to dá udělat úplně krásně. Já se tady zacouvám, naberu si tam ten vagon, přepnu si výhybku, zajedu tady. Já jsem to, dobré, povolím to pustit. Někdy totiž, když stojíte na té výhybce, tak vám to nechce nechat pustit ten vagon. Teďka se musím vrátit. Tak. A teďka už tam vyloženě jenom dotlačím. A to se mi strašně líbí. A tohoto akorát víceméně musím zopakovat tenhle ten stejný proces s každým tím vagonkem. A strašně se mi to líbí. Že to je taková úplná blbost. Ale fakt nad tím musíte uvažovat. Jo? A já poprvé, když jsem to dělal, tak jsem to třeba tady prostě couval nějak, nevěděl jsem, jakým způsobem to bude nejjednodušší. Ale potom, jak na to přijdete, tak zjistíte, že to je úplně jednoduché. A prostě vlastně jenom uděláte tady tohle, tady si musím přepnout tu výhybku, protože by mi to jinak pustilo úplně někam, kde bych nechtěl. Bych to naboural tady do toho dřevěného. Tak až tam odvezeme ty dřeva. Jo, to je celkem jednoduché. Není to úplně složitý, tenhle ten puzzle. Ale taky se mi líbí tak. Odvezeme si ho tady. Jo, když si můžete všimnout, tak vlastně kdyby ho nechal, to jsem nechtěl udělat. Galgane, přepni si výhybku, děkuji mohoka. Tak. Největší sranda na tom je prostě muset to udělat na ten daný počet pohybů. Jo, že prostě musíte se snažit tak, aby to zabralo co nejméně pohybu, protože jinak za to dostanete tady jenom třeba 2 hvězdičky, protože jsem tam jednou moc musel zacouvat nebo něco a hnedka vám to zničí skore. Což vlastně jeden pohyb, já jsem to správně pochopil, tak jeden pohyb, jeden tah je vlastně, když jedete dopředu a potom přepnete dozadu. Jakoby jo, když jdu dopředu, tak je to jeden pohyb, když potom zastavím, je to pořád jeden pohyb, když potom ještě pojedu dopředu, tak to je furt jeden pohyb. Ale kdyby už přepnul dozadu, tak najednou to je druhý pohyb. Jestli to dá teda chápu správně. Tak a tady se podíváme na další level, který jsem teda ještě nehrál ani zdaleka. A to vypadá standardně teda, protože tady máme 4 vagónky. A já je musím, ani ne, že musím otočit pořadí, já je musím prostě tak nějak úplně zamíchat. OK, takže co já vemu, první věc, co mi napadá, protože vidím, že červený a hnědý musím dostat dozadu. Tak já si vemu červený a hnědý. Napojil jsem k tomu zelený, ten nechci, to jsem nechtěl udělat, tak. Vezmeme si červený a hnědý a zkusíme si je nechat prostě tady. Bokem, jo. Uvidíme, já tady můžeme jenom takhle do kruhu, tak to je zajímavé. Tady si můžeme dokonce, budeme mít přetačet, já si sadím, že příště pojedeme tou mašinkou pospátku. Ale to není podstatné, no tak teď si vezmeme tyhle ty dva. A tyhle ty dva už by tady byly. Já si myslím, že ale tak jednoduché to nebude, protože teďka co bych mohl teoreticky udělat? Prostě takhle tady to nechat? Já teda nevím, ale já mám pocit, že jsem na to přišel, ne? Myslíte si, že to bude složitější? Já teda nevidím důvod, proč by mělo být. Jo, bude to složitější, protože já tam s tím vlakem nedojedu, protože já, jo, schválně, když tam teďka dojedu, tak už se nevrátím. Potřebuju tu mašinku mít na druhé straně. Jo, to bude možná fuška, protože tím pádem, OK, takže... Tak ještě to kousek couvnu. Pojedeme tady a já budu muset dělat prakticky to. Ne. Teďka vůbec nevím, jako vyloženě. Tohle to mi dostalo. Já teďka tady budu jezdit do kruhu jako idiom. No, protože kdybych teďka vzal tohle, jo. Jako možná jsem špatně... Hele, odepneš mi tady ten vagon? Ne, to prostě nechce, já nevím proč. Já nevím, jestli to mačkám blbě, nebo prostě to musí nějak... OK, dáme si to restartovat, protože tohle to asi... Tak tohle byl evidentně špatný tah, takhle se to nedělá. Jo, Galgane, takhle se to nedělá. Tak já zkusíme přijít na to, jak se to dělá. To jsem... Dobré, to jsem úplně nedomyslel, tady si budu jezdit dokola. Tak já to možná střihnu, jestli na to nebudu schopný přijít, takže vezmeme si je postupně. Ale co kdybych to prostě udělal takhle? Jo, co kdybych to udělal takhle? No to je možná blbý nápad, jo, ale zkusíme to. To jsem možná nechtěl. Tady ten si ještě nebudu brát. Tak, jo. Pustíme ho tady. Nacouváme na něho z druhé strany. Tak, a takhle zkusíme nabrat úplně všechny. Nevím, jestli to bude fungovat. Pravděpodobně ne, protože tady ty musím přehodit. Ale zkusit to můžeme. Protože nic jiného mě fakt moc nenapadá. Jo, takhle tady budeme prostě jezdit. No už teďka vidím, že to nepůjde. Protože ten hnědý a červený jsou špatně. A předpokládám, že stejně tak bude ten stříbrný a zelený špatně, jo? Protože já teďka to můžu takhle. Jo, a jsme teda v špatném pořadí. Ale, teďka jsem mi zapnul Google Home z jakého důvodu, ale já myslím, že už vím jak na to. Takže počkejte, takže já když teďka předu k předničí zvědkování, nedělám tady kolečka jako idiot z začátku, tak vezmu si ty dva, ten třetí už ne. Pojedu teda tady. Já nevím, možná na to díl bude, možná to zase nebude úplně to řešení, ale zkusíme to. Zkusíme to, jo, zajdu takhle. Nabereme si ty další dva. A zase úplně stejným způsobem. Tady přijedeme, odpojíme si je a nacouváme do ní. Já jsem na to přišel lidi, já jsem to vymyslel. O, dívejte se na to, jak to krásně bude fungovat. O. No. Ještě kousek, ok, takhle. No, jo, počkej, já musím asi odpojovat postupně, takže odpojíme tenhle. Já mi nedošlo, že je budu muset postupně odpojovat. Ok, odpojíme, hele, hrone sedmi. Jako vyloženě, teďka nemám náladu na to. A je to tam. Dvě hvězdičky, sice, ale jenom 7 můvů, to je celkem dobré. Já to potom ještě spravím, já si to zahraju potom znova a dáme si to pořádně, jak to budu hrát sám. Ale ty brďo, přišli jsme na to. Krása, zkusíme tohle. Jo, tak tady máme 4 vagónky. Co potřebujeme, čeho potřebujeme dosáhnout? Takže. No, kruci práce, tak to bude sranda. Takže, OK, takže hnědý potřebujeme tady. Jo. Dobrá. Zkusíme to teda vzít takhle. Vezmeme si tyhle ty dva. Možná, jo, tak to musíme dostat sem teda. Já myslím, že tohle by neměl být teoretický problém, ne? Snad tady to bude vyloženě jenom o přesouvání. Teďka si nacouvám sem. Vemu si jenom tenhle. Který jsem si nevzal, dobré. Vemu si jenom tenhle. A myslím, že teďka na tom vyloženě není nic těžkého. Jenom to tam musím dovést. Je to tak? Mám pravdu? Já fakt nevím. Ale vypadá to tak, že jo? Že by to nemělo být nutně složité. Tak, projedeme tady. A když to natáhnu sem, tak by to mělo být. Nevím, kam musím dostat tu mašinku, evidentně to asi vůbec nezajímá nikoho v tomhletom konkrétním levelu. Vidíme, a já myslím, že tak tohle bylo překvapivě jednoduché, vypadalo to, že to bude hodně složité. Ale já myslím, že jsem to zvládl. Ok, nezvládl jsem to, protože jsem si přepnul výhybku. A tam bude bez tak něco, že to můžu, že abych to udělal na správný počet pohybů, tak budu muset vzít 3 vagony na jednou nebo tak. To bude rozhodně sranda, ale... Jo, já myslím, že tohle teda fungovalo. Hele, zkusíme si ještě jeden. Ne, neskusíme si ještě jeden, zkusíme si nějaký dřívější, protože já vím, že tady byly nějaké fakt dobré, které se mi hodně líbily. A teďka nevím který. Tenhle ten je super. A ten je taky jednoduchý. Ale jo, ukážeme si tenhle, ten je taky jednoduchý. Mně se líbí, některé jsou fakt jednoduché, některé jsou fakt úplně těžké. A tenhle ten je klasicky úplně jednoduchý, tady prostě stačí vzít tenhle ten vagón. Šoupnout ho sem. Tak. Vyjedu sem. Vemu si teda ten červený. Ten šoupnu sem. Tak, pustí ho. Tak. Jo, já jsem to strašil, že se mi to v té vyhybce sekne. To by byla sranda. Tak, tady zajedu si pro zelený. Hodíme ho tady hnedka. A už mi stačí akorát tu mašinku dovést tam, kam potřebuju. Protože víc toho nepotřebuju. Tak, krása, 3 hvězdičky, 9 pohybů. Úplně nádherné. Tak jo, tohle to byla teda hra Train Shunting Puzzle, nebo tak nějak, jak se to jmenuje, uvidíme, ještě to přesně nevím, ale tak nějak se to myslím jmenuje. A jo, já myslím, že to byla rozhodně sranda, je to taková hezká puzzle hra, rozhodně to doporučuji si to stáhnout. Z nějakého důvodu je to trošku složitější, protože když půjdete normálně na Google Play, tak tam tu hru najdete, ale aspoň mě to nedovolili stáhnout, protože prý to je na starší verzi Androidu. Tak to mě trošku zmátlo, ale potom, když jsem šel na stránky Google Play, tak tam ta hra normálně stáhnout šla. Takže nevím, proč to teda šlo nebo nešlo, já vám každopádně dám do popisku Google, vlastně, jak se tomu říká, odkaz, kde si to můžete stáhnout. A tak rozhodně je to celkem sranda. Nevím, co se stane teda, až vlastně splním celou tu původní kampaň, dostanu si obdechnout další 2 věci, tam je nějaký level editor nebo nějaké komunitní levely. Možná jo, vůbec nevím, právě jsem to chtěl schválně natáčit co nejdřív, aby ty puzzle ještě nebyly tak těžké, abych to zvládl v jednom videu něco. Já myslím, že se nám to povedlo. Takže jo, to bylo jenom takové relativně krátké video dneska, ale doufám, že se vám líbilo. Doufám, že se vám líbila tahle hra, mě rozhodně, mě to absolutně bavilo. A ode mě to teda pro dnešek bude všechno a jménem 3TG, zdarec.